Pomôžem. Dojebalo sa mi svetlo. Halogen, čo? Čo to stojí? Daj pokoj, dobré? Dobre. Vieš, kto som? Mikuláš Černák osobne. Keď si bol decko, rád si sa sankoval. Hej, pán Černák, ja som nevedel, že to je vaše, hej! No tak, ja som nevedel! Minulým životě byl jsem na 100 gold, v příštím zase budu pičo egyptský brouci. Míče, tíhare, míče, co nosí kouk, továrna na kokoládu, to není joke. Cíle čaroděj ze země osy na stole a solím ten sos. Můj talent je věčně jak můj bezedný štos. Tenhle track je skoro hard jako můj cross. Dávám ten relip, seš kralouk, tak padej. Mám pro tebe fakty, jsem fakt hard, tak mladej. Divoch, 21, ale ne pilot. Ty levo koko nebo kokot, kurvo antilopy. Tvý kundy jsou antilevový, seš tepo špruno. Každý tu ví, já právě hulím hrozný turbo. Hulíš něčí pelo, moje steky jsou sumo. Nejsem rádoby, kurvo, jde mi to samo. Vírám ty body a sbírám ten swag, mý hobby jsou drogy. Kajo Patrol, Kajo, počkej, Kajo Patrol,